Já, ty vole. Tak tady máme druhý. Nic si vůbec nechci zjišťovat, ty vole, já jsem to tady několikrát. Se mi dveře neotevřou očividně. Co tady? Ty vole, cože? Výřívka v ní, ty vole. No, těch peněz teda není moc. Chleba. Je to takový ten keksík, co vám řekne budoucnost. Raní ptáče dostane červíka a druhá myš, the second mouse, a ten, kdo je druhý v podstatě, tak ten dostane asi velký hovno, já nevím. Jo. Tak jdeme tam. Oh, fuj, to je bylo. To pivko tady nemělo popít. Hele, tak kurník. Počkám, až se mi nabije mana, jo? Nebo, aha. Máme se skryté jeskyně, ty vole. Pěkný. Ty vole, co to bylo za zvuk? Co to bylo za... Hele, jestli jsem přece s tímhle tím, jestli ten je zlej, co mě posedl, tak na mě ti leti přece nemůžou útočit, ne? To jsou nějaký čáry máry. Ty vole, co je tohle? Co to je, ty vole? To je, myslím, odkaz na... Původní verzi. Pěkná očina. Jak jsem se to dostal tam nahoru, to jo. Teď se tam potravat, jo, tady sbírat ty mince. Tady se nedostanu. Tě na hovno. Okay, so where is this sword? A golem hat. Look, this female. I saw this thing when I was locked up, like a ceramic robot. That's the one. Co tohle? Já tam ale chci. Já tam chci nahoru. Já to nevím.
Jestli tenhle ten let's play dodělám, když si vezmete, že potřebuji aspoň půl hodiny, nejméně půl hodiny na to, abych nastavil na zasranej, tyjo. Sorry, abych nastavil tady premiéru, nebo já nevím co. A ještě mám polovinu FPS, než bych normálně měl. Můžu získávat duše padlých, abych se to dostal. HPčka. Vlod, kdo? Not to sound like a racist, but all you demons really do look alike. Bam. Ok, tak mi dali nějaký APčka, ale to jsme na té druhé straně, kam jsem se chtěl dostat. Ty vole, já jsem tady vypl za 10 minut pivko. A ti cvrčci, to se mi líbí, to mě tak nějak uklidňuje. To můžu vraždit hezky v klidu. Tyjo, co to je? No, uvidíme. Co se tohle? Karma! O, ano. Mám se naučit nějaký Divider of Heavens, tak jo. Dobře, Katana Master, dobře, Divider. Kasajus. Dopředu, opak seknout. Learn it. Tak jo, bitches, tak už to mám naučený. Dobře, aha, tak když to zničím, tak to odemče tu síla, jak se řekne síla. Síl je... Tvole. Slovník. Ještě je mám slovník v telefonu. Síla. Plomba. Pečeť, že to když zničím tady tenhle ten sranec s tím zeleným srancem, tak to odemče tam ten zelený sranec. Co na těch dveřích, jasný? Tak jo. Ty vole. Tohle cože? A to se mám učit Divider of Heavens? To už mám, ne? Mám, prýdíme na to. Já jsem dostal hlad, to je vás ještě. Mám najít nějakýho golema. Ten. Och. Mně se říct, že se prostě objeví z ničeho nic tady z růdy. Aha, ta karma. Tu získávám krví, když budu zkoušet růzy. Tak jsem zvrnul zemůný pás. Když budu zkoušet různý útoky, sadistický a nějaký demonický ptěj, sračky, tak prostě dostanu víc karmy. Tak to mě chce. Tak to mě. Those things real? Tak jsem fakt dostal nějakou luku od karmu. Cože? Die, sucker!
Že to po mně dá? Jo, oni si myslí, že jsem nějaký to byl pornoherec. Jsem musel jiný usikával. Tak. Kopl do ksichtu, tyjo. Pozor. The focused předpověď počasí. Smrt? Ano. I'm just seeing a whole lot of death. Vidím prostě hodně smrti. Bummer for you. To je dobře pro tebe, nebo tak něco. Tyvo, co to za pařby? To vůbec neznám. Hard reset. To si musím sehnat. Hustý. Right Sirius Sam? Co? Ty vole, oni tady mají Hotline Miami, to jsem dělal let's play. Já si to chci zahrát, jo. This say it with to mě poserte, ty vole, to udělali hodně dobře tu hru. Kytiška. Slyšel nějaký sranec. Co je Divider of Heavens, ty vole, já se nechci učit nějaký zasraný Divider of Heavens, to tady nemám vůbec. A nemám žádný pointy. A to mám naučení. Tam byly klíče vevnitř v té budově, aha. Lampa! Není lampa. Tyjo, to je nádhera. To je jako, jestli jste viděli hrdinu, hero, jak tam bojujou tady v takových... Jestli to je bambus, myslím. Ve výšinách, ve vysokých výškách bojují. Tady by mohl být taky nějaký secret, jo. Co tam je? Otázkou zůstává, jak se tam dostat. Je to tři. Jako v podstatě by to mělo jít proseka, že je tenhle ten sranec. Karma, kolik mám karmy, 930 nebo kolik. HPčko mám taky. Kam teď, jo. Ale jako je to, hele, musíte uznat, že ta hra je prostě dobrá, že je skvělá, jako že to dokáže opravdu hráče zajmout. Jo, tohle jsem přišel, tam jsem zbyl ty svítilnou. Ano, já mám naučený od Divider of Heavensku a kdo mi to nepíš, král. Ty vole, co zase tohle? Musím najít něco modrýho. Třeba modrýho sněhuláka, nebo...
modrou sněhuláčku. Schválně, co jsem zvědavý, jestli... Ty vole, to je hustý. Kristo! Aha. Ty tmavý krystaly, tohleto vám dá takzvaný ki, což je energie, která vám umožní upgradeovat ty demonické schopnosti. Ty vole. Tak jdem na to. Mám dát tůčku a tady mám vybrat powers. A nic z toho tu do prdele nemám. Powers, aha. No, to jsem já, ty vole. Tady píšu, že ten druhý stupeň, pokud je upgradenu, tak mi zvýší mi 165 zdravěch na 80, ale potřebuji nějaký ty vole in blá blá ju, což nemám. A že si nějak rychlejce můžu tím letím uzdravit. Ty vole, nechci healing, co tady máme? Základní technika, která vám umožní vyzkoušet částečně si regenerovat zdraví. Aha, to je tetování. Je tady něco... Vidím, jak můžu zpomalovat čas, ty vole. Co je tohle? Water trap, kampu, water... Aha, to není, že bych potřeboval nějaký itemy, to je, že potřebuji předchozí skill. Jo, máme si to, vidíme, co to udělá, hezký tetování to je. Mělo, to je ono. O, kudy. Já tady rozbiju, ty vole, kousek nějaký zasraný. Uf. To byl tam ten modrý sranec, ne, co jsem. Já jsem dostal hlad, to jo. Já to tady nebudu moc hrotit, prostě to doběhne. Teďka musíme zpátky k těm dveřím, kde byla ta modrá náplast. Jo, prostě ta, ty vole, folie, jak se řekne síl, ty jo, pečeť. Uf, já zase slyším, ty vole, to mi tak sere, když tady mezi těma stromama slyším tyhle ty zrůdy. Tak jo. Bitch. Look at that. Meet Pinata. What are these things? Shadow beings. Pretty violent, as shadows go. Shadow beings in the shadow realm. Great. That clears everything up. What the so bloody? Tohle to prostě nechápu. Nechápu. Když už to je možnost jít nahoru, jít prostě od řeky nahoru. Ty vole, můžu se dostat ven. O, ne, to mi neříkejte, že nemůžu ven teďkom. Já
chcou pryč, odsud. Hle, hle, hle. Teď jsem se úplně zasek, prostě někde tady mi zvlád ty vole bambusama s posranýma, tyjo. F9.